víš, nebo z ICQ, něco takového. Rajke, prosím tě, když bučíš do toho bose, stakuj na něm Super Armor, jo? Mám play. Poko. Budu Dává pak to dávat rovna taky něčím Palmertovi. lepším? Kryl, pak si hvězdní přijdu, jo? Já ti přiběhnu, pohodě. Dávám Palmertovi. Bronz. Asi můžeš přijít? Tady. Co mě? Tady vám to tam trochu poskákalo, bach. Jo. Pojď sám. Můžu se zvedat? 3, Zkus to. 2, 1. Stop bossa, bronz. Pryč od červená. A šup do ní. Jeden půl si nech, potom okta. A dorazit do fár. A zrovna zůstaňte pod zap. Všichni pod zelenou. Šup na kopu a jedeme do ní. Alfik utíká. Stojíme. Bacha od červené, 4 sekundy bude retardat. Utíkej kyblík a šup dorazit. Bude končit mezi fázou. Rozestupy. Provystup. Za 45 sekund, až bude dotka. Tak když to víš, tak pak řekni, jak bude 10. Mhm. Tak New Quest na klasiku. Experiment. Zelená. Na sebe, Petr. Rozumím. Kučko. Ta dotka bude za 10 teďkon. Rozestup. Dorazit do zoo a rozestup. 2, 1. Ty by měla být už na někom dotka. Někdo. Tak DBMko v tom případě kecá. Červená. Mějte rozestup, hrač. Na kom je, nebo není? No Teď právě, není že kam. není. Červenou. Mě to červený. Další mezifáze je na 40. 35. OK. Zelená. Sobě, ne? K sobě utíkej. Na sekundu. Palmer dotka. Bacha, dotka. Rajke dotka. Teď mám já, počkejte, bude mě kryla. Dávám si ty sprsky. Nechoďte ku mně. Můžu kryla na tebe, dotku? Jo, Ty vole. běžte k němu. Dobrý. Červená. Myslím, že taky krylo. Hned si budeme z kryla. Počkej, zdržuju to na... Pojď už. A neutíkej pro ně. Rajke zdrhej.
Kazotka potom marina. Já můžu až za 20 vteřin tu dotku. Zelená. Preč. Pojď. Díky, zvedám se. Sobě. Lučka. Už dám. Červená bude. Takže tam. Mám dotku. Chvíli na sebe držím. Jdem si prémio. Dotku má alfík. Alfíku potom na hero to dej, když tak. Když tak už pojďte někdo k alfíkovi. Zelená. Au. Au. Boblu. Adis Prokes. Dobrý. Jsi pomalý. Jak svině. Jak si po Bublu si byl mrtvý, ale No, já vím, vyběhl na mě. V pohodě. o 40%. Ale byl hezký pokus. Vyšlo to pěkně, tam mě přišla ta dotka, no. No, já Se jsem to- zasralo. No, Já celkem pěkný, ale nestihli bychom to stejně asi na Enrage. Špatná damage. Jak se lítá tam a zpátky, tak to není. No já jsem, tak jak taky nadamageoval víc, že ale já jsem to jako teďkom posral tím třeba, že jsem šel k Elfíkovi a nedošlo mi, že jako si dá tu dispersku, že, takže to sejmulo mě. Jo no. Já taky. Mě zase mu to, že nikdo nepřiběhl. Pokud jde o tu dotku, to